dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Děkuji uctivě. Určitě se zaznamenali letí od rána zpráva, že můžete přijít o peníze v rámci internetového bankovnictví, zejména tedy nebo na platformě Android, protože jedna aplikace, která byla určená k nahrávání hovorů, byla záměrně jaksi nainfikovaná virem a některým lidem to sebralo peníze. Já jsem teda samozřejmě si říkal, že ty lidi, co si pořizují aplikaci na nahrávání hovorů, ty sami o sobě žijou v divném světě. Ale zase nepopírám, někdy si chcete nahrávat nějakého vyděrače nebo gaunera nebo nadřízenýho a potřebujete to v rámci svého právního sporu, ale tak na to doplatili, protože ta aplikace původně byla normální a teď se stala okradačskou. Ale v takové době žijem, lepší to nebude, ale co se mně zdá skutečně, když už jde o tyhle zločiny internetový lepší, ten proběh souběžně s tímhletím okrádáním z vašeho bankovnictví, že dostala řada mužů e-mail, nebo hlavně mužů, kde jim oznamovali, že mají natočeno z té kamery, co máte v notebooku nebo v PCčku, že mají natočeno, jak masturbují při sledování porna a že za 5500 jsou ochotní to smazat. A jenom za dopoledne to zaplatilo 40 mužů. To je 220 000. To je dobrý. Já jsem na druhou stranu šťastný, mě ten mail zatím nepřišel. Takže jsem prošel prvním kolem. Mám dobrý den.